Poděbradské swingování je přehlídka swingu, jazzu a podobných žánrů. V Poděbradech na Kolonádě se ve dnech 24. až 26. července uskutečnil čtvrtý ročník. I když jde o festival poměrně mladý, v lázeňském městě se už dokonale zabydlel. Kolínský big band, složený ze špičkových muzikantů působících v Kolíně a okolí, vystoupil v sobotu od 19 hodin. Co nového organizátoři připravili a čím je letošní ročník zvláštní, na to jsme se zeptali dramaturgyně festivalu Jany Langrové. Určitě je zvláštní v tom, že se vlastně letos poprvé změnilo vedení festivalu. Děláme to vlastně letos poprvé úplně sami Městské kulturní centrum Poděbrady. A změnilo se to i v tom, že právě se hodně omladil ten festival, že přijelo hodně mladých a současných interpretů swingu a jazzu. Úplně nově jsme na letošní ročník sehnali současnou funkovou kapelu Top Dream Company, kteří za chvilku budou vystupovat, a sehnali jsme úžasné solisty, jako je třeba Filip Gondolán nebo Aneta Kováčová, a také nám tady zahrál letos nejmladší big band v České republice pod vedením pana Petra Soviče. A ke swingu samozřejmě neodmyslitelně patří velké big bandy, a to nám letos reprezentovali kolínský big band a samozřejmě nejlepší český big band, který vůbec je, a to je rozhlasový big band Gustava Broma. Na poděbradském swingování se ve třech dnech představilo 10 hudebních seskupení. V pátek a v neděli se uskutečnilo po třech vystoupeních, v sobotu pak 4. Jak je složité objevovat stále nové kapely, jsme se opět zeptali Jany Langrové. Já si osobně myslím, že to není skoro vůbec složité, a naopak jsme měli problém s tím, že se musela bohužel odmítat spoustu dobrých a zajímavých interpretů, které ale určitě uvidíme v některých následujících ročnících tady. Které vystoupení bylo největším zážitkem pro vás osobně? Pro mě osobně to byl včerejší koncert Filipa Gondolána a jeho bandu, a teď se velmi těším na již zmiňované Top Dream Company. Top Dream Company je kapela z Prahy, kterou tvoří 10 členů. Hudebně se řadí k funku, soulu a disku, ale nebojí se experimentovat ani s dalšími žánry. Všem holkám se líbím, jsem místní Celadon. Můj účes, můj oblek, mají vždycky správnej tón. Jsem krásný, jsem švihák, mám všechno v malíku. Každej den tu zbalím nějakou tu papriku. Já mám sejpy ze sejkáče, zdravuju se jenom u mejkáče. Moje stará doma pláče, přiveď se mi zase do jináče. Já mám sejpy ze sejkáče. Závěr festivalu proběhl v neděli, kdy také vystoupil big band Gustava Broma pod vedením Vladimíra Valoviče. Zaplněná kolonáda a hlavně hlediště po celou dobu festivalu je tou nejlepší odměnou pro pořadatele, kteří už nyní připravují další, pátý ročník poděbradského swingování.